Tak fajn, tak můžem. Já to střihnu, doufám. Já to nestřihnu. Co mi nebudeš chtít. Tak, dobrý den dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu, tady s Kobíkem. Ano, a zase hrajeme Planetoid. No počkej, ale mě máš představit ještě. Ano, je tu se mnou Dráček. Dráček. TDPC. Ano. No, jsme tu zpátky u Planetoids a Dneska si vrhneme na průzkum dalších planet. rozhodli jsme se tady off-screen, že se podíváme tamhle na tu. Jak Tady. Koukám, Tam. tamhle za tím koulem. Tak, s těma koulema. Věci už jsme se tak nějak pobrali, takže No. myslím, že můžeme jít. Ještě koul, ne, ten tady necháme. Koule? Tak, Koule nepotřebuješ. Koul. To je hrozná Dobrý písnička, jsem tyjo. Ne, je dobrá. No je dobrá, ale je hrozná, když to posloucháš celý den, v kuse. To budu mít jako intro. Tak fajn. Koule. A ty máš nějaký bloky? Jo, Tak já tady zatím natěžím to, než postavíš nějakou cestičku. doufám, že se spadnu jako minule. No, tak to jo. Ale Čekám. mohli bychom trošku Vůbec víc mluvit, nevím. teď to není tak nudný, že? No jasné, ale já vůbec nevím kam jdu. Už bych tam, abych tam možná mohl nějakou hudbu posadit. To já No, radši fajn. ne, já nechci copyright. Tak nějakou non-copyright. Ty jo, to je nápad. Chatboard. Víš, ty vole. Jsem dobrý. Jo. Ne, dobře. Bylo trošičku namyšlený. Ne, nebylo vůbec. Vůbec. To je úplně normální, že jo? Tak a tady na té planetě bych chtěl třeba lávu. Jo. Mimochodem, toto nahráváme druhý den. Komentář zatím žádný nejsou, já už myslím, že padáš. Takže nevím, No. jestli furt máme hrát offscreen nebo ne. No, pár komentářů bylo, ale... No, Ježíš, další... ty jsi smluvný. nějaký komenty už měl? Jo, 2. To si děláš srandu. Ale tak půjdeme ještě níž, tady je jenom uhlí. Ují. Kurňa. Počkej, jak se dostaneme na... No, mohl bys tam zatím vystavět schody, než já se dostanu tam. No, tyjo, dík, no. Já a schody. To mě chceš nějak moc. Ale tak já stavím sakra, mosty. spadl jsem tam. Co? Ty budeš stavět schody. Já stavím mosty, ty budeš stavět schody. Stavím schody do nebe. Tak. Každý se z toho zebleje. Tak to nesl. Vůbec nevím, jak to postavit, takže teda dvojsmysl. A co bude tady? Zase uhlí, samozřejmě. Ty jo, tak tam nejdu. Tam nechci. No to jdeš. No to ne. Kášu na ty schody, to nejde postavit, jo. Nějaký koblík. Tamhle bychom si mohli proklejit, ať rozbijem celou planetu. Ale co tady na těže trochu písku? No jako nebylo by to To špatné. nebylo od věci. Hm. Ale tam jsou monstra úplně Kde? šílenější. Jo, zabijem je. Jo, tak dělej. Ne, vole, já mám půlku života. Tak jdem pro ten písek nějaký, no. Já jdu tady skočit ještě o tu jednu planetu Jo, níž asi. jasně. A čau, a zabiju se asi. Tak počkej, já jdu na planetu a potni se. Jinak portování taky nevím, jestli vám vadí. Doufám, že ne, protože bych musel běžet až tamhle. No, už takovou dálku ani nevím, kde máme spawn. Jak je to TP XML. Tam stačí šipka nahoru, když jsi sportoval dneska. Ale to už to je daleko. Ale myslíš, že to přežiju? Nevím. Počkej, kam jsem to skočil? Já jsem skočil úplně mimo. Jo, to stavíš ty tohle. Počkej, kde mám ty věci? Tamhle na tý? Jo, na tý pod tou, tamtou. Na tý Kam jsem stavil? Počkej. Jež, mě došlo to. A když rozbiju tohle, tak to Kam tamto. jsem Sakra. stavil ten most? Máš lopatu? Nemám, že jo, mám jí dole. Ježiš. Počkej, na jakou jsem skákal? Na tu hned pod tím? Ty tam nevidíš, nebo co? Když tam nejsou itemy a hlavně já jsem tam stavil nějaký ten No, most. taky tam je ještě asi nevidíš to, až když tam dopadneš. Sakra, tak já najdu co nejnižší místo. Sakra, Ale mi tam doskočí. Kašlu na to. Oprd. Ještě jednou. Jde zase. What the fuck? Já ty itemy potřebuju. Wow, tam je mobů jak Tam byla hromada glowstone. kill all asi dávat radši nebudu. No. Jako, aby se to nelagovalo, víš jak. To je strašně nízko, no. Já tady mi budu nějaký asi bloky. těžit. What the fuck?
Uhni. Počkej, nějaký bloky. A kde mám vzít bloky? No natěž. No. Nebo ten písek mi dej, no. Kdy tam naházíme písek. Jako mám jich 6, tak jako jestli ti to pomůže. No, tak aspoň něco. Třeba už to přežiju. No, tak je to možný, ale nemyslím si. Jak dlouho trvá, než se jde spavnout, ty tam zhruba? 10 5 minut. minut. Nevím. Jo. To by tam ještě mohlo. A ten Minecraft nehrál spoustu fůru, hodně moc času, takže... Ale potřebuji písek. Ježiš, mám jich 8. Toto doopravdy nestačilo. Nepovídejte, madam. Počkej, nehoď to. Jo. Máš jich 8? Jo. Dobré. Tak my seženeme lopatu a budeme kamarádi. Neseženou, tam mi spadla dolů. Ježiš. Tak takhle to aspoň můžeme vytěžit a bude to nekonečný. A tohle už bych mohl přežít. No. To jako nemohl asi. Nebo jo? Jo, to přežiju. Jestli věř. Jo. Ty jo, kolik máš srdíček? 3, 4. Ty jo. A jsou tam i ty itemy, dobré. Já jich mám 5. Jo, měříš čas? Koule. Jo, máme 6 minut. Necháme to tak na 16, no. Jo. To je A já se kouknu rovnou semka. optimální čas. Už jsem... No to si děláš srandu, Gravel. Koule, nebo co? Ne, Gravel. Úplně se mi laguje. Ještě. Jako Minecraft. Mám pomalý internet. Tak promiň. To je ještě, že hostový server, že jo? Přesně to. Tak. Vždyť jo. Teď mě se střelí ten skeleton, takže Takže čau. to nebyl dobrý nápad. To asi ne, no. Já potřebuju, hele, tamhle, ne, ježiš, tam je monster. Ty jo, jsem tady na to- vrchu. Yeah. Ale tady ta planeta je blízko, tam by se dalo dobře sehnat itemy. Teda to, dobře by se tam cestovalo. Mě nejdou vzít. Mně to nejde vzít. Já mám v invu klej a on vždycky, když na to kliknu bez Masakra. shiftu, tak se to přehodí. Tak jsem prej spadnul a nemám žádný věci. To jsi, Dobrý, co? to jsi dobrý, no. Teď jsem se bugnul. Pomoc. Pomoc. Ne. To snad ne. Jste. Co je? Jo, dobrý, už. Ty šípy, vole, v hlavě, zabordý v noze a v ruce. Že to mám pořád. Teď jsem umřel. No co, tak uhni. Nenič mi to. Nejme lopatu? Nemám lopatu, teď já to těžím pískem. Počkej, a zpátky se dostaneme jak? No to taky nevím právě, že jo. Aha. A máš to, nějaký kobl nebo? No mám jenom sand. Ale z toho jdou sandstony, takže. Ale mě si úplně Jo, podělal ten Minecraft. Jak to? No protože když kliknu na něco, abych to dal do craftění, tak se mi to No. hodí do toho. Mně to funguje. Počkej, já si disconnectnu. Kobík. Tak jo, Tak teď všichni vidějí tvoji iPinu. no tak jí skryješ. No, teď já to Prostě potom se nikdo nenapojil, víš. když nezapomenu, že jo. Mně to furt nejde, hej. Tak mi to hoď, já to vykraftím. Ale já to jinak nehodím, že jo. Pane, zvracíte bloky. Já vím, madam. A přitom, pane, a já mám holčičí skin a madam a ty máš klučí skin. A tak vy mi říkáte to madam. Já vám říkám madam už pěkně dlouho. No teď právě. Ježiš, teď to jenom se skočíme na ten cobblestone. Fakt to. Ano. Jo. Já se jdu pro nějaký věci. Křup. Já to asi nepřežiju, takže to skopu. No to nepřežiješ, no. Jako když mám 5 životů, tak... No, tak to fakt nepřežiješ. Tak to ne, to nebude. Počkej, pane. Tak kde to je? Pro itemy. Kde to je? Wow. A pod tebou asi. Zhruba. Já se teď nedostanu ven. Ale jo, dostaneš. Já ti věřím. Všichni ti věříme. Nemyslím si. Uf, 2 srdíčka. Jenom 2 srdíčka. Tak to je špatné. Je Ty jsi úplně... tady nepostavil schody. No, protože to nejde. Co nejde, co je na tom těžkého? Si zkus postavit schody, když to je úplně nemožný. To je úplně strašný. Co ty děláš? Schody? Joha,
jsi nikdy nestavil v Minecraftu schody. Ale tak jo, ale normální, Tak ne? mi dej sandstone. A já mám jenom sand. Tak mi dej sand. Tak no. Víš, že to hasíš dolů. A já to jinak nemůžu hodit, na? Chytej. Chytej. Počkej. Jak vypadá noc u tebe v tom módu s tím? A kdyby dal co to dalo víš, tak to hodíš všechno najednou. Fakt to. Mhm. No jo. To Víš. jsem nevěděl, já jsem naposled hrál 1.3 nebo kolik, tyjo. Ale to nebylo 1.3, ne? Nemluvíme. Myslíš, že se ti to povede vyskákat? Co? Jsi natolik šikovný. Ne. Ale aspoň jsem šikovnej, že dokážu dát... Co? Nejsem šikovnej. Creeper. Tíkám. Jsi spadnu. Ty, Já měl stack koblů. tak to je dobrý film, ty najdeme 2 planety s koulem, pak je tam Gravel. Asi 10krát se zabiju a... No, počkej, kde to sám. Ježiš, teď my jsme šli úplně blbě. Já jsem nikam nešel, já jsem spadnul se stackem glowstoneu. Tak nemáš padat. No víš, jak to bylo těžké osvětlit tu cestu. A já zrovna kecám, ale já jsem aspoň tak šikovný, že dokážu osvětlit cestu. Protože já jsem se napít. Tak se napij. Tak teď nikdo nebude komentovat, já ti to budu čorovat. Ne, nebudeš. Jo, budu. To je můj dust. Haha. Ne, beru ho já. Bychom potom mohli najít ty diamanty a potom bychom mohli najít to obsidian. Tady na té mapě diamanty. To je samý uhlí nebo štěrka. Tak jako, ale bylo to fajné, já nevím, jestli je i v Nedru, jestli jsou i v Nedru takovýhle planetky. To se nemyslím. To já taky ne, ale mohli by být. A tak zase bychom mohli vzít ten Netherrack. Jak se to jmenuje? Ježiš, Creeper, tak tam nejdu. No musíme tam jít, tam tudy se vrací zpátky. No to je hezký, ale tak ho schodíme nějak dolů, nebo? Tak můžeš začít. Tak počkej, já ti hodím všechen ten glowstone, co mám. Jo. Jú. Kam zmizel? Kde je? Tak, přede mnou útek. Jo, to určitě. Je tam pořád. Utíkej, ale to je jiný, tady byly 2. Spadni! No ještě je tam zombík, no. Tak ho schoď. What the fuck? Dobrý. Jak to, že neníčej bloky? Ničej, já mám jeden ten. Jo, ničej, ale malinko. Ne? No že jo, ale tak stejně ničí. A hlavně, že dávají damage. Tak jdeme. Jdeme do ale máme tam naší zombíka. bejsky. Jdeme do naší bejsky. Mohli bychom pro tuhle sérii udělat i nějaký grafický zpracování. V minulý epizodě jste viděli. A tak víš. Jo, takhle. No, nebo tak. Hele, sapling. Jo, ty už to zasadil. Teď jsem to tam zasadil. To je jedno. Ale tak jako tenhle díl jsme neudělali vůbec nic. Tenhle díl jsme prozkoumali planetu a další planetu a další planetu. Bylo zase failů. Písku a bylo tady spousta failů. Hlavně já jsem failil, samozřejmě. Ty a failit. No asi 10krát jsem spadnul, no. Za tenhle díl. Ale bylo to v zájmu itemů. Jo, tak to jo. Stejně já nemám. Jo. Já taky ne. Počkat. Jo, já to můžu to. Čau. Sakra. Jsem dostat nahoru teď. Se nedostane nahoru, že jo. Ale jo, dostanu. No, to bych se hádal. Hádala. Jo, to se hádal. Nehádal. To je všechno. Umírám hlady, pane. To jo, tak skoč dolů. Proč? No, proč ne? Máme dřevo? Máme. Jo. Máme kobl? Mně prostě blbne ten Minecraft úplně. Nechal jsi tam nějaký kobl, nebo co vzal všechny? Tady je 7 koblů. Dobré. To je všechno, co Ještě je tady mám. krumpáč, takže. Krumpáč. Tak to je něco. Nahráváme 14,5 minuty. Jo, co kdybychom se ještě někam vydali? Ty, tak jako mohli bychom. Já mu tenhle ten polaroid. Tamhle bychom mohli. A tak tam není kamena, jo, to je už úplně dole. Stromy, že jo. No tak A tak můžem, saplingy tady máme, že jo. tak tamhle můžem. Nebo někam jinam, tamhle je kamena pod tím.
Ale je tmá, víš, na tom bude plno těch potvor. Mhm. Což je velice nemilé, Emile. Emile, já nejsem Emil. Počkej, Nečekám. já nevím, kam bychom šli, tady je samá hlína. A mně prostě nejde brát půlka staku a tak. To bude těma hekkama. Máš rozbitou myš. No, to ne. Snad. Snad ne. Já doufám, že jo. A jako čím míň budeme mluvit, tím to bude nudnější a tím míň Ale já lidí vím, ale na tak to bude koukat. Takže musíme mluvit jak blázni. Koule. vám to pustím do pozadí možná. Hm, Písničku. tak fajn. Zase. Já na ní dám odkaz do popisu videa. Myslíš, že na to jsou autorský práva? Nevím, je to možný. Doufám, že ne. Jako Němci vyrábějí různé věci, takže... Jo, napadá mě dost věcí. Two girls, one cup. To je německý. Máš zkušenosti nějak? Já nevím, jestli je německý nebo ne. Au. Au, Creeper. to nemohlo volet. Ne, vůbec. Tak kam jdem? Ježiš. Padej dolů. Tudy se tam dostane. Ano, pane. Kolik máš bloků? 7 a 14 glowstone. To nám Jo. stačí, já. Co děláš? Já už Já stavím. ti... Aha, no tak No, to řeknu, ne? sice z glowstoneu, ale ten můžeme natěžit off-screen, že jo? Ale glowstone je tady hromada. Počkej, není za mnou Těží se nějaký... celkem rychle. Hej, ten divný zombík tamhle, ne? To je takový vesničan. A jo, To je hrůza. je ošklivý. Máš Vstává. krumpáč? Mám krumpáč. Tak to je dobré. Sice rozbitý, ale to stačí. To je jedno. Wow. Au. Kdybys počkal, tak já postavím ty schody, že? Co tam je? Co myslíš, že tam je? Zombík! A dej, co tam je? Co tam je? Koul? Jo. To si děláš se. Tve, to je planeta plná koulů, tyhle. Ne planeta, to je souhvězdí plný koulů. Tak ještě někam bychom Tak mohli, to ale jo, no, tak jako nemám bloky, ale 17 minut. 17 Mohli minut. bychom třeba... Tamhle, jak jsou ty monster. Ale já nemám dost bloků. Počkej, já něco zkusím úplně. Sakra! Když dáš F1, tak je vidět chat, když píšeš? To je divný. Jo, je. To je divný. Chtěl načítovat něco. Ne, já jsem chtěl dát den, aby byli mrtví. Ne, žádný den. Tak ne. Tak Ale kam půjdem? dobrý by bylo se zabít na té glowstone planetě. Tam je Jo, světlo. no, tam by se nic nespawnovalo. Však bylo by to fajné, ne? Kolik máš ještě glowstone? 32. Tak to A ještě jinak můžem... 64-bitový systém. Ale tak to mě nezajímá. No, ty taky ne. Bylo hnusný. Co? Ještě nezajímá. Ale zabiješ se, ale vyskočíš už. Kolik ti to ubralo? 4? 4,5? 4. No, 4. A já mám Tamhle poslední jdem. život a mám hlad, takže já umřu. Neumírej. No tady skočím dolů a jsem mrtvý. To já asi taky, že jo. A nebo můžeme Pojďme. tamhle na tu planetu prokopat se s ní co nejníž. Počkej, ten skeleton. Kde? Za tebou. Skeleton. Ještě to se střelí. Ty skeletone. Běž pryč. Jo, on ode mě. míří na mě. Jo, dobré. Haha, XPčka. Sakra mi Já spadl chci, já chci jít sem dolů. Vždyť No, jo, tak tam se dostanu. Dobré. uhni. Tak, Počkej. Tak. Ještě pod můžu sebe jeden blok nekopej. dolů. Ještě jeden blok můžu. Jo, tak to. Uhni. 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 Dobré. Dobrý. Tak. Tak, ale stejně se zabiju. Asi 2 nebo 3 to ubral. No tak ale já 3 nemám. Tak pojď, já ti tady udělám cestičku. No stav. Z jedný tý. No. To je všechno, co mám. Já jsem ti tam hodil kobl. Máš ho za Co tím jsi mi hodil? blokem. Kobl. Tady. By nestačilo. To už Jú. zvládneš. Pojď. Au. What the fuck? Kde je ten glowstone? Jú, železo. Cože? Aspoň něco dobrého. Železo? Železo. Jo. Wow. Hej, podívej, tam se generuje nový svět. Sakra. Jo, máme malou. Sakra. Fail.
Jsme trošičku nevyšli. A tak můžeme do Je to kejvek, ono. no tak. Mohl jsem to udělat větší. Mohl, no, tak. Ui, já nemám krumpáč. Ale já jo. A nalez mi furt do cesty. No fajn. Tak si tam jdi natěžit nějaký dřevo do té... Kam? jak se to Jo, jmenuje, tady, na tuhle planetu. na tu druhou, no. No na tu, jak jsme teď přišli, že jo, tady jsou taky Jo. stromy. Jo, furt se vrací bloky, to je hrůza. Mám pomalý internet. Hm. Ale mohli bychom to pomalinku končit a mě došel Malinku asi krumpíč. jo, jako 20,5 minuty. Kolik je vůbec? To je dosti. Už je 10:45. Tak, jestli na to Tak, ještě někdo no, kouká, tak do příště vážně už napište, jestli máme hrát offscreen. Jo, no, to by mě fakt zajímalo. Jako těžit určitě budem, ale... Tady se vám to líbí, No, nebo tak ne? to jako těžit celou planetu, jako No, jako... při nahrávání. Na jeden díl by byla celá planeta, to ne. By mě To už zajímalo, asi kolik, ukončíme. kolik tak glowstonů je na jedné planetě. A asi to fakt ukončíme, no. Jo, takže No, tak jo. s váma loučíme, pánové a dámy. F5. Vlezu do tebe. Vlezem do sebe, cože Fajn. to zní dost divně. Už o tom. Ježíš, zas funkcijním prstem. Jsem to ještě nevypnul. No, tak to ukončíme asi. No, tak můžem. Mohli bychom Tak. už. Tak. Teď se rozluč. 10 lajků pro další díl Přesně tak. a to je asi všechno. Takže zatím, papa, Takže zatím čus lidi. ahoj.